Dobrý den, jsme rádi, že jste si našli čas na nový Bystřický report. Měsíc září to je nejen začátek nového školního roku, ale také čas vybrat si nějakou volnočasovou aktivitu. Co pro tento školní rok nabízí Bystřický dům dětí a mládeže, se dozvíte v prvním příspěvku. Bystřické DDM nabízí zhruba 50 různých zájmových aktivit. Ať už se jedná o sportovní, taneční nebo kreativní kroužky, jak pro děti a mládež, tak různé kurzy pro dospělé i seniory. Pro ty nejmenší děti máme řadu kroužků jako sportovních, tanečních, mezi jiné patří břišní tance, majoretky little, sportovní kroužek, florbal, stolní tenis, dovedné ručičky, Lego klub. Toto je nabídka pro ty předškoláky. Tam začínáme již od 3 let, takže rodiče se musí podívat na naše stránky, kde chtějí své dítě přihlásit. Pestrá nabídka zájmových útvarů je připravená rovněž pro žáky základních škol od 1. až do 9. třídy. Od 15 let výše mohou zájemci už navštěvovat kurzy pro dospělé a v Bystřickém DDM myslí i na starší generaci. Tam jsou různé sportovní, společenské, taneční, kreativní kroužky, kroužek deskohraní a karetní her, kroužek výzkumník, dále je to kroužek fitness klub pro mládež, protože jsme zaznamenali v minulém školním roce veliký zájem o naší posilovnu z řad žáků 8. 9. tříd, takže pro ně připravili jsme takový klub, kde můžou navštěvovat a cvičit pod dohledem. Každoročně připravují pracovnice DDM v nabídce kroužků něco nového a nejinak tomu je letos. V dopoledních hodinách ranní jogu, takže to bych chtěla vyzvednout a pozvat všechny joginy, kteří by si chtěli zacvičit ráno, takže každý čtvrtek od 9:30 do 9:30 cvičíme v domě dětí. Další novinku pro dospělé zájemce jsou orientální tance, takže toto je další kroužek, který můžou navštěvovat ženy od 15 do 99 let. Od úterý 13. září se mohou zájemci do kroužků a kurzů přihlašovat, ale to nově přes internetové stránky online, a to na ddmbystrice.iddm.cz. Je to i na našich webových stránkách, takže jestli si zájemce rozklikne kroužky a kurzy na letošní školní rok, tak při každém kroužku dole je online přihlašování, na které se klikne a tam se mu už objeví to přihlašování. Kroužky pro děti začínají od 3. října, kroužky pro dospělé od 19. září. No a my jsme už začali takový klub tradiční človíčkov pro maminky s dětma od 13. září a tento človíčkov probíhá každé úterý a čtvrtek od 9 hodin u nás v DDM, takže zájemci, maminky s dětma kdykoliv mohou přijít. Pro zájemce je už otevřená i posilovna a každou 3. středu v měsíci se mohou lidé přidat ke klubu Patchworku. Poslední srpnovou neděli se konala další ze série oblíbených prázdninových akcí v Bystřici. V areálu škol se uskutečnil zábavný den pro celou rodinu se psy neboli hafiáda. Od brzkých dopoledních hodin se prostor mezi školami začal plnit psy různých velikostí a ras, barev i délky srsti a jejich pány s paničkami a také mnoha diváky, které oblíbená akce každoročně láká. Hafiáda si v Bystřici už našla své pevné místo a patří mezi nejoblíbenější události. Na začátku to byla akce pro radost, jenom z legrace říkali jsme si, proč neudělat něco, kde by se mohli sejít psy různých ras i třeba neras, proto to získalo ten podtitul bezrasový. Proč se nesejít a nezasoutěžit si v různých věcech, které nás jen tak napadnou. Tehdy jsme tam měli třeba soutěž o největší podobu pána a psa. A myšlenka původní byla prostě pobavit se, pak k tomu přibyla i ta myšlenka karitativní, tedy pomoct nějakým spolkům, které se starají o opuštěná zvířátka. No a postupně ta akce nabývala větších a větších rozměrů. A ani si vlastně netroufám odhadnout, kolik lidí se na tom současné době podílí, ale budou to desítky a důležité říct, že to jsou všechno lidé, kteří to dělají ve volném čase bez nároku na jakoukoliv odměnu. A myslím si, že kdyby někdo na tuhle akci přišel, tak by asi nevěřil, s jak malým rozpočtem se pořádá. I přes svůj nízký rozpočet, díky obci, sponzorům a hlavně dobrovolníkům, nabízí hafiáda zajímavý a bohatý celodenní program. Královskou disciplínou je hafiboj, což je soubor několika dovedností, které musí pes na jednotlivých stanovištích předvést. Více napoví jejich názvy Lovím, lovíš, lovíme, Čmuchám dobře, čmuchám rád, Vejce a můj pes a Já a freestyle. Jak poslední slovo napovídá, zde může pes se svým pánem předvést to nejlepší a nejzajímavější, co se naučil, a to i za použití různých pomůcek.
Tato disciplína patří k divácky nejatraktivnějším a není se čemu divit. Pejsek se jmenuje Dusty, je mu 9 a je to labrador. Jakože ho cvičení pořád baví, i když je prostě starší, tak on prostě rád pracuje a takhle. Už jsme tady po třetí a ještě chodíme na agility závod. A já se zeptám našich přátelých spolu, které to přistávky. Já jsem Maja, to je Enzo, je to border collie, má 3 roky. A 3 roky se věnujeme všem možným věcem. Co jste předvedli, jaké prvky? Do dancingu jsme předvedli otočky, vlastně po svoje osy, výskok na záda, výskok do naruče, do nás, chůzí na nohách, svoboda, couvání a tak. Odkud jste? Původně ze Slovenska, ale bývám Havířané. Jste byli tady na Hopiádě? Zvedli jsme poprvé. Zatím, jak se vám to tady líbí. Super, paráda, já jsem spokojená. Na Hafiádě nechybí soutěže v poslušnosti, kde se postupně v jednotlivých věkových kategoriích předvádějí páničci se svými psy a mají za úkol ukázat, jak moc jejich chlupatý miláček dá na slovo svého pána. Důležité jsou také soutěže, kdy rozhoduje vzhled a roztomilost. Bojuje se o titul nejroztomilejší štěně nebo nejlepší oříšek a úspěšný je také odpolední karneval. Na akci nechybí ani stánky spřátelených spolků a organizací, které se starají o opuštěné nebo starší psy, či pomáhají pejskařům v jejich výchově. Naše Připomoc nabízí vychování psa nebo převýchovu psa podle toho, jak potřebuje člověk. Jestli má nějakého pejska, který se neumí chovat, může ho klidně svěřit nám, my mu pomůžeme s jeho převýchovou. Důležité je právě ten vztah, jo? Navodit tu atmosféru, že si vzájemně důvěřují, jak pes, tak paníček, ale dát jeden velký pozor, a to nedělat nikdy ze psů děti. Když je nějaký problém v tom vztahu, musí se změnit i ten páníček. Z 99% právě páníček se musí změnit, aby ten jeho pejsek potom pochopil, o co se vlastně tomu páníčkovi jedná. Jo? Takže víceméně, když ukáže páníček nějaký směr tomu pejskovi, tak ten tím směrem půjde. Hafiádu tradičně doplňují i atrakce pro děti, jako skákací hrad a nafukovací bludiště. Nejmenší si tu mohli nakreslit svého oblíbeného nebo vysněného pejska, či se seznámit s možnostmi kanisterapie. Novinkou byl stánek veterinární ordinace, kde bylo možné například nechat pejskovi zkontrolovat zoubky. Na Hafiádě si něco zajímavého našel asi každý. Za celý den sem přišly stovky, možná tisíce lidí. A to i díky podpoře obce Bystřice. Tím způsobem hlavně tím, že poskytla tenhle ten areál, kde jsou veškeré podmínky a komfort, který si jen umíme představit. A my to umíme ocenit, protože jsme prošli opravdu spoustu různých míst, prohloukali jsme se po různých cvičácích, kde nebylo žádné zázemí, jako to bylo tak složité, takže za tohle jsme obci Bystřice velmi vděční a pan starosta nás osobně vždy podporuje tím, že sponzoruje nějaké krásné poháry a i cítíme tu obrovskou morální podporu a tu dobrou atmosféru, kterou tady vytváří i občané Bystřice, kteří sem chodí podívat a třeba je to spoustu z nich, to je první kontakt s psími sporty a získají tady se první informace o tom, že se volný čas dá trávit aktivně se psem, nejenom procházkami, ale i třeba nějakou zajímavější aktivitou. Bystřický dům dětí a mládeže vás srdečně zve v neděli 25. září od 15 hodin na rozloučení s létem, které bude tradičně v parku PZKO. Těšit se můžete na kroužkohraní. Uvidíte přehlídku sportovních, tanečních a společenských kroužků z DDM. K poslechu zahraje skupina Blav a nebudou chybět atrakce pro děti. V případě špatného počasí se akce nebude konat. Z tohoto reportu je to, milí přátelé, vše. Na ten další se můžete těšit zase za týden. Na viděnou.